Krásný dobrý den z předboje. Jsme 15 minut od pražských Letňan, v obci, která je též známá golfovým rezortem nebo vyhlášenou školkou i školou. Ale jsme tu hlavně kvůli jednomu domu. Majitelé si tento netradiční dům nechali navrhnout a postavit přibližně před 11 lety. Po celou dobu výborně sloužili jejich početné rodině. No a teď může dělat radost právě vám. Běžte dál. Centrem domu je tenhle obrovský světlý obývací pokoj i s galerií. No podívejte se sami. Dům už jste viděli a samozřejmě k němu patří zahrada. Taková akorát, ani velká, ani malá. O tom všem se nejlépe přesvědčíte na prohlídkách. No, budu se na vás těšit.